Ahoj, vítám tě u nového videa. Dnes se společně podíváme na top 10 zajímavostí o fotbale. Věděl jsi například třeba, že fotbal je nejpopulárnějším sportem na světě? Pouze v Česku máme 4071 fotbalových týmů, což se rovná něco kolem 45 tisícům hráčů. Moderní fotbal se vyvinul v 19. století v Anglii. Pravidla hry byla poprvé kodifikována v roce 1863, kdy byla založena fotbalová asociace. Mezinárodní fotbalová federace FIFA byla založena v roce 1904 a stala se hlavní autoritou pro organizaci světového fotbalu. Každé 4 roky pořádá mistrovství světa ve fotbale. První mistrovství světa ve fotbale se konalo v Uruguayi v roce 1930. Od té doby se stalo jedním z nejprestižnějších sportovních událostí na světě. Cena Zlatý míč je udělována nejlepšímu fotbalistovi světa každoročně od roku 1956. Lionel Messi a Cristiano Ronaldo jsou 2 hráči, kteří dominují v poslední době. Za mě je sice Ronaldo lepší, ale Messi je taky GOAT. Určitě každý z vás zná fotbalistu jménem Ronaldinho, ale co už každý neví, je, že Ronaldinho měl smlouvu s Coca-Colou a při tiskové konferenci popíjel konkurenční drink od značky Pepsi. To mělo za následek, že Coca-Cola smlouvu okamžitě ukončila. Já ho naprosto chápu, mně osobně také více chutná Pepsi. Jak si určitě každý z vás pamatuje, poslední mistrovství světa vyhrála Argentína. Ale co už každý neví, je, že za výhru dostala odměnu v hodnotě 38 milionů dolarů, což se rovná necelým 900 miliardám českých korun. U předchozího faktu jsme si říkali, kolik peněz dostali fotbalisti z Argentiny za výhru MS. Víte ale, kolik dostali fotbalistky ze Španělska za výhru MS? Dostali pouhé 4 miliony dolarů. Ne, že by to bylo málo, ale proti mužům je to nic. Trochu diskriminace, co? Víte, kdo byl prvním držitelem ocenění Puskás Award? Byl to nejlepší hráč na světě a tím není nikdo jiný než Cristiano Ronaldo, který tuto cenu získal po vstřelení nejhezčího gólu v roce 2009. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, budu moc rád za like, odběr nebo sdílení. Do komentářů mi můžete napsat, co bych měl zlepšit, či nějaký nápad na video. Teď už se mějte nejlíp a uvidíme se příště.